Asi jo. Jak jsi to viděl? Samozřejmě velice kvalitní utkání, které hlavně pro nás bylo velice účelný, protože soupeř byl velmi silný na baloně a dovedl z každé situace rychle vyjet a tohle jsme právě potřebovali na začátek, aby jsme si to odzkoušeli a bylo vidět, že dobře bráníme a máme dobrý breaky, ale dovedli jsme i udržet balony a už tam byly takové věci, kdy jsme si to dali z jedničky, taková kombinace do rychlá a zakončení, takže takový docela slušný pocit, myslím si, že po tím velkým běhání, který jsme měli na Vluhačovicích, tak ten zápas vypadal docela slušně a myslím si, že ta remize 2-2 byla pro oba dva nakonec taková spravedlivá. Jaký to bylo utkání dneska? Popravdě jsem si myslel, teda jsem čakal od Austrie viac, ale na lopte byli velmi silní, čo jsme sa museli aj prispôsobiť ich hre a myslím si, že to bol veľmi dobrý zápas a sme ho zvládli a môžeme sa odraziť týmto výkonom ďalej do ďalšej práce. Je pro vás výsledek prechvapujúci? Ťažko povedať, no bohužiaľ to je také, no mohli sme vyhrať ten zápas, dostali sme dva také góly, čo sme nemuseli dostať, takže 2-2 z Austriou je pekný výsledok, ale výhra by bol ešte krajší. Jak moc to posílí do dalších zápasů? Si myslím, že dost. Přece je to Austria, Vídeň, je to pojem v Rakousku a každý týden s nimi nehráváme zápasy, takže byl to taký sviatok pro nás a všimli jsme si v tomto zápase, že můžeme hrát aj s takými mužstvami zápasy. Jak se projevila na tom utkání účast na soustředění? Hlavně kondičně, že jsme byli lepší připraveni, jako keby jsme byli před tím soustředěním, by jsme s nimi hráli a si myslím, že jsme byli všichni taky lehký, že se nám dobře běhalo a pomohlo to k tomu výkonu určitě. Takže jste necítili unavu? Ne, já osobně nie a myslím si, že ani chalani, a co jsme se bavili, že se cítili velmi dobře na zápase. Soutu vás čeká zápas s Petřkovicemi, to asi bylo něčím jiným. V tom zápase budeme určitě více útočit a myslím si, že musíme ukázat teraz tu ofenzivní část naší hry, takže bude to jiný zápas, ale přístup musí být taky jistý.